Vysočovkami, Otrpová, Zatloprahová, Zvětlá, Zatloprahová, 10 body. Nastoupí váha na 21 kg, Pospíšil Vojtěch, Blansko a Jan Kolikilý, Uherský Brod. Tatami 2, Pospíšil Vojtěch a Jan Kolikilý. Na trojce skončilo utkání Brada Otruba zvítězně. Zvítězil Brada jedním bodem. Nastoupí váha do 26,8 kg Krešl Vojtěch, Tory Brno a Pavel Lukáš, SKKP Brno. Na tamě 3, Krešl Vojtěch a Pavel Lukáš. O nich se připraví Čech Josef a Leblok Matěj. Na dvojce skončilo utkání Pospíšil, na jedničce skončilo utkání Rampula Nechvátal, zvítězil Nechvátal jedním bodem. A nastoupí Hajnala Matěj, Tory Brno a Hotma Pital, Tata Brno. Tata Pijedna, Nechvátal Radek a Hotma Pital. Se připraví Otevřel Tomáš a Manoušek Martin.
10 body. Nastoupí Otevřel Tomáš Hranice a Manoušek Martin Blansko. A tam je Otevřel Tomáš a Manoušek Martin. Po nich se připraví Jandova Patrik a Seďa Erik. Na trojce skončilo utkání Prešov Kočín, zvítězil Kočín, 10 body. Nastoupí Pavel Lukáš, SKKP Brno a Čech Josef Sokol Vidice. Tatami 3, Pavel Lukáš a Čech Josef. Po nich se připraví Javorský Tomáš, Tori a Čičanka Štěpán. Na jedni se skončilo utkání. Nechvátel, Hofman zvítězil Nechvátel, 10 body. Nastoupí Pavel Filip, SKKP Brno a Blažka Jan, SKJ. Tatami 1, Nechvátel Radek a Hajnala Matěj. Po nich se připraví Pospíše Erik a Blažka Jan. Jste Seďa. Jedním bodem. Nastoupí Otevřel Tomáš Hranice a Jandora Patrik Řecla. Tatami 2 Otevřel Tomáš a Jandora Patrik. Po nich se připraví váha do 32,3 kg Němec Dominik a Luka Jan. Na trojce skončil utkání Černý Brož, zvítězil Brož se jedním bodem. Nastoupí Čičanka Štěpán, Uherský Brod a Švehla Jednice skončilo utkání Nechvátal Sklenář, zvítězil Nechvátal. A nastoupí Balák Filip a Táborský Albert. A tam je jedna Bala Filip SKKP a Táborský Albert. Na dvojce skončilo utkání z B
Božiel Landorác, vítězel z Božiel, jedním bodem. Nastoupí otevřel Tomáš Hranice a Řešenka Daniel Uherský Brod. Kartami dvě, otevřel Tomáš a Řešenka Daniel. Po nich se připraví Musil Lubomír a Peška Adam. Dalším utkáním nastupují Palák Filip a Bartuška Matěj. Tam jedna utkání Hlav a Nechvátal, zvítězil Nechvátal, stává se prvním finalistou. Dalším utkáním nastupují Palák Filip a Bartuška Matěj. Na trojce skončil utkání Jiří Palák, zvítězil Jiří, 10 body. Nastoupí Jiškijev Matěj Blansko a Brada Tomáš Kroměříš. Tatami 3, Jiškijev Matěj a Brada Tomáš. Po nich se připraví Kráč Marionáš a Otrbáda. Tam jedna skončil utkání Nechvátal Palák, ve kterém zvítězil Nechvátal, 10 body a stal se vítězem této váhové kategorie. Na druhém místě se umístil Palák. Nastupují